myslím si, že jsme dva body tady dneska ztratili, měli jsme tady vyhrát minimálně aspoň na ty šance, co jsme měli. Tutový soupeř dvakrát krásně vystřelil, dvakrát to trefil. Takže pro ně bod získali, ale my jsme dva ztratili. No, my jsme bohužel nenavázali na zlepšený a dobrý výkony z přípravných zápasů a nevím proč, ale podali jsme dneska nervózní výkon, na kterým se podepsalo mládí a neskušenost našeho týmu. No, tak my jsme do toho utkání vstoupili velmi dobře, myslím si, že jsme byli hodně aktivní, měli jsme víc ze hry. Přišly nějaké šance, první gól, ale potom bohužel velmi, velmi lacino jsme nechali srovnat soupeře. Druhý poločas, já myslím, že ten obrázek byl skoro úplně stejný. My jsme zase vlastně se dostali do vedení 2-1 a potom jsme docela důsledně bránili, ale zase jeden balon nám tam propadl a jejich útočník to krásně trefil. Pak už to bylo takový boj spíš, takže skončilo to nakonec remízou. Pro nás si myslím, že je to ztráta, protože tady jsme měli asi udělat 3 body. První mistrák to byl pro nás vlastně zápas o 6 bodů a je z toho remíza, což pro nás je určitě ztráta. Zvykáme se na nový systém a musíme se naučit, když hrám do zavřené obrany, aby jsme prostě soupeře zlomili, vnutili mu svoji hru. Bohužel se nám to dneska tolik nedařilo. Soupeř vedl, tomu hrál do karet, že to mohl zavřít. My jsme tam těžko dostávali. Remíza je bohužel asi zasloužená. My musíme jít od každého zápasu ke každému zápasu, jo, tak znamená to, kdyby padali dva, máme lepší vzájemný zápas, nechali jsme Střešovice 4 body za náma. To je tak, do čeho jsme šli, chtěli jsme vyhrát, ale základ byl i neprohrát, a což jsme splnili, ale jak říkám, 2 body jsme ztratili. No, já si myslím, že rozhodující není, samozřejmě je to pro nás komplikace, že jsme nestáhli ten náskok hájů, ale do konce jarní části je ještě zápasů hodně a jsem přesvědčený o tom, že můžeme hrát vyrovnaný zápasy s každým soupeřem. Slyšel jsem někde, že prý z prvních 4 zápasů máme udělat 7 bodů, tak jsem na to zvědavej. Teď jsme právě 2 body ztratili, ale nějaký obrovský tlak tam není. My jsme přes zimu v podstatě ani nezískali nějaký posily, takže je to prostě na nás, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Samozřejmě s cílem je záchrana, ale uvidíme, jak to bude dál. Je fakt, že dneska si myslím prvních 20 minut na nás trošku byl tlak znát, že vlastně v přípravě o nic nešlo, i ty týmy hrály ofenzivně proti nám. Teď bylo vidět na nás, že o něco jde a trošku křeč jsem tam viděl. Pak trošku, jak jsme dostali gól, paradoxně to z nás padlo a trošku jsme začali hrát, ale musíme přidat. Tak to je strašně těžko hodnotit po prvním zápase, jestli budeme lepší než na podzim, jo? Protože vlastně nám se během teďko roku 7 lidí, který loni a předloni takhle nějak kopali, ten přebor je prostě pryč a začíná se od nuly, se dá říct. Já si myslím, že bychom měli být lepší než na podzim, očekávám, že budeme dávat víc gólů a budeme se snažit mít dostávat. To ale budeme se snažit skončit, jak se říká, aspoň třetí odzadu, jo, ale jako věřím tomu, že kluci i my vedení zvládneme se posunout vejš. Těžký to bude pro všechny, ale nepanikáříme a věříme v záchranu.